Dámy a pánové, přejeme vám všem krásný dobrý podvečer. Vítejte u KPŽ šumavského MTB maratonu Škoda Auto. Další virtuální závod virtuálního seriálu Kolo pro život. Samozřejmě tady v tom pražském studiu rouvy nejsem sám, Jiří Lutovský. Ahoj, dobrý večer. Odborník na virtuální závody, odborník na horská kola a ještě větší odborník na Šumavu. No tak dneska se to sešlo. Tak jsem rád, že vedle mě sedíš, protože mám alespoň jistější pozici. Tak co nás, dámy a pánové, dneska čeká? Samozřejmě si představíme trasu závodu, představíme si hlavní jezdce, hlavní favority dnešní jízdy. No a podíváme se samozřejmě na ten minulý závod, který se jel v Hustopečích v tom virtuálním světě rouvy. Kde všude nás můžete sledovat? Samozřejmě na sociálních sítích a samozřejmě nás můžete sledovat na YouTube kanálu Petr Čech Sport. Na ten se teď právě koukám, máme tam 71 sledujících a tam můžete také s námi diskutovat. Pak, když byste měli nějakou otázku, buď na někoho ze závodníků, nebo třeba na mě s Jirkou, tak samozřejmě nám pište do chatu na YouTube kanálu Petr Čech Sport, kde ten dnešní přenos běží. Samozřejmě se můžete zapojit nejen jako závodníci, protože ten virtuální svět rouvy je opravdu pro všechny, kteří mají potřebné vybavení. Můžete, jak jsem říkal, četovat, ale můžete také se zapojit do kvízu, který pro vás pořadatelé připravili. Tady dole byste už měli za malou chviličku vidět ten QR kód, díky kterému se do kvízu budete moci zapojit a budete moci zodpovídat poměrně zajímavé otázky a určitě vyhrát nějakou tu pěknou cenu. Jiří, co nás dneska čeká? Šumavský MTB maraton Škoda Auto, 27,3 km převýšení, 568. No, tak vlastně moje domácí hřiště, dá se říct, startuje se nahoře na lyžařském stadionu Churáňov v 1000 metrech nad mořem, což už samo o sobě atraktivní. Myslím si, že je to nejvyšší start vůbec, který je v kole pro život, co se týče nadmořské výšky. Těch 27 kilometrů vypadá jako jednoduchých, ale ten šumavský maraton klame tělem, dá se říct, protože vyjedete stoupání a pak klesáte, ale musíte se i vrátit. A tam je oříšek. Pojďme se podívat na Šumavu. Máme samozřejmě připravený krásný sestřih té trasy, kudy to tam všechno vede. Třeba to tam znáte. Nohy, jen to vidím. Ten první kopec asi bude poměrně dost zásadní. Ano, tam hned nás čeká první oříšek, nebo závodníky čeká hned první oříšek nějakých 200-300 metrů po startu, kdy po tom rozjezdu z kopce je hned pravá prudký kopec okolo bývalé vodárny. Tam je vlastně nejprudší místo dnešního závodu, 18%, kdy vlastně z toho rozjezdu z kopce musíte hned řadit, abyste stíhali to tempo. Myslím si, že tam vzhledem k tomu, že aplikace rouvy umožňuje ten takzvaný drafting, to znamená jízdu v háku, jak tady v tom prvním místě je třeba zachytit tu skupinu, v které případně se potom vyvezete dál, protože pak klesáme až na nové hutě. A těch skupin bude určitě dost. Představíme si závodníky a kolik je vás na startu hned za malou chviličku. We'll be right back.
Ano, i ten dnešní závod, tedy šumavský MTV Maraton Škoda Auto, je součástí Kola pro život, té virtuální sezóny Kola pro život. Jiří, vy jste tady řešili před začátkem přenosu, kolik lidí je zaregistrováno do dnešního závodu? Zaregistrováno je skoro 700 lidí. A 800, pardon, nebo? Jo. 436 z Čech, což je nárůst oproti minule o 100 lidí, takže je vidět, že ta virtuální série získává popularitu a prostě ty lidi do toho jdou a chtějí absolvovat jakoby přípravu na Kolo pro život, takovéto závody. Ze Slovenska máme 27 závodníků a vlastně opět je na startu 30 států, takže doopravdy ten zájem je velký. Nejvzdálenější opět musím zmínit Filipíny, Indonésie, takže opravdu... Tam jedou nad ránem. Jenom pro porovnání poprosím režii o grafiku, jak to vypadalo na minulém závodě, takže tady si můžete porovnat. Sami tam samozřejmě vidíte, kdo vyhrál, Jan Škarnicová, Michaela Mitrichová. Jan Škarnicel dnes ale není na startu, jestli jsem správně koukal. Pojďme si, dámy a pánové, představit největší favority dnešního závodu, tedy šumavského MTB maratonu Škoda Auto. Samozřejmě nejprve začneme dámami a tou největší hvězdou na startu je Kateřina Neumannová, šestinásobná medailistka z olympijských her. Má jednu zlatou, 4 stříbrné a jednu bronzovou, 5násobná medailistka z mistrovství světa, ta má 2 zlaté, ale samozřejmě to byl běh na lyžích. Kateřina Neumannová je také velmi zdatná bajkerka, 3násobná mistryně České republiky, 3. místo obsadila také na mistrovství Evropy horských kol, legendární Špindl v 95. A je to první Češka, která absolvovala jak zimní, tak letní olympijskou hru. Jenom připomenu, jak jsme ji všichni sledovali v Atlantě, kde se potýkala s nástrahy tratě. Pojďme se podívat na další hvězdu dnešního závodu, to je Jiří Ježek, to je, dámy a pánové, šestinásobný paralympijský vítěz a šestinásobný mistr světa, je nejúspěšnějším cyklistou paralympijské historie a dnes šlape v pohodlí svého domova. Koukám i se svou manažerkou a manželkou. Takže vás zdravíme, Ježkovi, do obýváku a jsme na vás zvědaví, těšíme se. Další hvězdou dnešního závodu Ondra Cink, který také mistr světa na horských kol z roku 2012, to byl do 23 let, v roce 2015 získal 3. místo v Andoře. No a je to také účastník Tour de France a spousty dalších klasických silničních závodů, takže mimochodem česká naděje pro olympijské hry v Tokiu. No a nezapomeneme určitě ani na další hvězdu dnešního dne, a to je Kristián Hynek, který se vrátil z tepla. Kristián Hynek, mistr Evropy v maratonu, mistr České republiky v maratonu, 3. místo na mistrovství světa v maratonech 12 a 16. No a je to vítěz Cape Epic 2014 a 2. místo získal v roce 2015. Takže i Kristián Hynek dnes po návratu z tepla v bezpečí a klidu svého domova s úsměvem na líci zahajuje dnešní zahřívání před startem, který bude za nějakých 6-7 minut. Tak pojďme v rychlosti se podívat za jednotlivými závodníky. Samozřejmě Kateřina Neumannová, dáma má přednost, ta šlape přímo tady u nás ve studiu Rouvy v Praze. Kateřino, jestli se slyšíme, tak jaké to je zatím na trenažéru? Stihla jste dneska na Šumavě ještě nějaké lyže? Ne, tak já vás zdravím, slyším vás výborně. Já jsem bohužel nepřijela ze Šumavy, ale z kanceláře na Hradčany, takže já jsem tu přípravu úplně ideální neměla, ale to je jedno, těším se a těší mě, že jste mě představovali mezi favority, ale já už jsem takovej turista na kole. Děkujeme, Kateřino. Jirka Ježek, další host před startem. Jiří, hodnotil jsem to tak, že vypadáš stále velmi ve formě, tak udržuješ se? No, snažím se udržovat, ale samozřejmě je to čím dál tím těžší. Já myslím, že každý cyklista, který skončil kariéru, to zná, ale cyklistiku pořád miluju, takže se snažím i v tomhle tom počasí jezdit. Právě třeba díky Rouvy. To je super, pojďme se podívat dál. Jdeme za Ondřejem Cinkem, který je tady u nás ve studiu. Ondřej, zásadní otázka, jak je po nemoci? Tak už se to pomalu zlepšuje, už... Teď jsem se v sobotu vrátil z Kanáru a poslední týden už jsem celkem dobře trénoval, takže zdá se, že už to mám za sebou a dneska to bude takový otestování se. S
Skvěle, díky moc. Kristián Hynek, nevím, jestli jsme ve spojení. Každopádně se za ním budeme vydávat v průběhu dnešního závodu. Jiří, co favoriti? V rychlosti poprosím, máme zhruba nějakých 5 minut do startu. Tak samozřejmě, ty, co jsme zmínili, tak s nima musíme počítat, kvůli tomu vlastně jedou. Ale zmínil bych tady jedno jméno, které se objevilo ve startovce, to je Dan Turek, který v loni jezdil Israel Cycling Academy a vlastně vyhrál minulý týden jeden ze závodů Travel the World, a to švýcarská Kalanka Volley, protože on tenhle rok jezdí za tým Felbemayer Simplon Wells, takže určitě on bude patřit mezi favority, protože vyhrál ten švýcarský kopec s dost výrazným výkonem. No a další zajímavé jméno je z Nizozemska Mathys Kedik, který jezdí za tým Koratek a jednu etapu zmiňovaného etapáku vyhrál a celkově byl 19. Tak, to máme se na co těšit, jsem na to hodně zvědavý. Doufám, že se dočkáme stejného závěru, jako byl ten hustopečský závěr. Pojďme si ho připomenout. Ale Škárny to ještě nevzdává. 4-3, dotahuje se za záda, za virtuální záda a jsou na lokty. Tady je ten mírný stoupání do cíle a teď se uvidí, komu to vydrželo. A vypadá to, že Jan Škarnicel má přeci jenom větší sílu v nohách. Teď. Ano, jasně. Vyhrála zkušenost, no. Ano, Jan Škarnicel do toho dal nakonec v cíli o trošku víc. Vidíte, že jsou oba pořádně popravení, a to nejsou popravení virtuálně, ale reálně. Krásný souboj. Krásný souboj, musel jsem jako smeknout před oběma borci, že si to fakt sekli, ale jak jsme říkali, tak Škarna hodně na zkušenost. No, tam vyhrála zkušenost, Škarna si jel ten svůj švih a viděli jsme, že Míra přehazoval, což jako do cíle nemůžete. A za chviličku jdeme společně na start. No a společně všichni netrpělivě čekáme na odpočet, finální odpočet toho startu. My tady s Jirkou máme náhled na výsledky, máme tady náhled na trať. Tady můžete za malou chviličku spatřit také tu listinu VIP, startovní listinu dnešního závodu. O těch favoritech jsme dneska hovořili. Jenom v tuto chvíli, ještě než se začne odpočet, tak kouknu do toho chatu, který jede na YouTube, kde máme nějakých 150 sledujících. Matíček píše, jo, právě mám rozečtenou knihu Frajer, v závorce o Jirkovi. No jo, tak víme, kdo je Frajer, tak to určitě Jirku potěší. A co tam teď probíhá, Jiří? No, zahřívají se, koukám, kontroluju zadní kola. Teď se zahřívají, vlastně, když si najedete třeba do dalšího okna ten watch mod. Každý ten závod můžete sledovat v takzvaném watch modu na aplikaci Rouvy v odkazy Race. Takže tam vidíme, jak se závodníci řadí na start, virtuálně si kontrolují tlak v pneumatikách, samozřejmě ta aplikace už je doladěná do takovýchhle niancích a vidíme vlastně jejich vaty na kilo, kdy se rozjíždí, kdo se rozjíždí jak. Tady je to krásně vidět v tom sloupci, kolik, jaký vaty, kdo jede. Je zajímavost jenom zmíním, ale máme, 5, jdeme 4, do startu. 3, 2, 1... Ho, máme odstartováno, dámy a pánové, KPŽ, šumavský MTB maraton, Škoda Auto, na trase dlouhé 27,3 kilometrů s převýšením 568 metrů právě odstartoval. Teď se to tam, Jirko, jede dolů kolem Olympie. Ano. Tam je to zatím ještě pohodička asi. Tady je to pohodička, zatím
Tady je ještě rozestavěný hotel, dneska už je v pořádku, ale efekt je ten samý, zavřeno. Tady zahýbáme doprava a po pár metrech vlastně tady kolem rekreační chalupy Janka přijde ten první kopec, kdy vidíme i vlevo, jak se nám míhá ten žlutý profil, se pomalu začíná měnit do červeného. Mm-hmm. A tam pod ním máme procenta stoupání a tam načtem až těch 18%. Takže tady je třeba už volit převody. Tady se, dámy a pánové, začíná teď lámat chleba. To je teď, do něj najalo čelo. A to je fakt stojka, která ještě před pár lety byla hodně kamenitá. Že tam se jako na bajku dalo jet jako fakt jako hodně zalehlý a museli jste fakt jako dobře dávat a dobře technicky na tom být. Teď už je tam sýznější terén. Teď je to vysypaný, krásně šotolina, na rozdíl od normálního závodu. Tady se to neucpe, tady nemusíte řešit žádné zácpy. Jedete prostě, co to dá, co vám nohy dovolej. Nehrábne to? Kdo má nějakých 15 W, tak se mu určitě Pastorek protočí. Tady vidíme na prvním místě Jan Severa 6,5 W dává. Dan Turek, jak jsem zmiňoval, 6,3, takže opravdu on mě při tom závodě ve Švýcarsku, který jsem sledoval, tak vlastně mě zaujal tím, že jel vlastně, využíval ten efekt toho draftingu, té jízdy v háku do posledního okamžiku a jako správný silničář je potom ošpurtoval. A v tom spurtu vlastně dosáhl 10 W za kilo, jo, což je úžasný výkon. To je neskutečná nálož. Vidíme, že jde do čela. Ano, jde do čela, získává tam drobný náskok, co šlápnutí to nějakých pár metrů. Už má 11-12 metrů před Jirkou Severou. Ondra Cink si tam teď začíná docvakávat. Je mu jasný, že jak mu Daniel Turek odskočí, tak to bude mít hodně těžký. Ano, Ondra Cink krásně dojíždí. Tak se nám ten závod, dámy a pánové, nádherně rozjel hned po prvním kopci. Jak jsme říkali, zhruba 800 závodnic a závodníků nám najíždí do té necelé 30 kilometrů. Jirko, tvůj odhad času? Myslím si, že kolem 40 minut, že pojede čelo, takže to bude rychle. Tady máme jeden kopec, pak se vlastně valí dolů z kopce přes pláně na Nové Hutě, Staré Hutě, pak nás čeká kopec na Šindlov. Pak je to také zvlněné, až se dostaneme do toho závěrečného rozhodujícího kopce zpátky do prostoru lyžařského areálu na Zadově. Už jsme tady zmiňovali hlavní favority dnešního závodu. Samozřejmě se na start staví i, dá se říct, větší část závodníků, kteří patří do kategorie hobby. No a v tom minulém závodě jsme měli také jednoho VIP závodníka a tím byl zpěvák, skladatel Marek Ztracený. Já bych možná poprosil režii o připomenutí jeho výkonu. Ve Vimperku už šlape Marek Ztracený, český zpěvák a skladatel. Já se musím přiznat, že jsem až čerstvě políbený cyklistikou. Vy jste si vybrali chvíli, já jsem v tom krpálu zhruba. Nemůžu dejchat. Ale zatím 530. na pianistu dobrý, podle mě. Já vám povím jednu věc, dvě vám povím věci. Teprve jsem si myslel, že sem přijedu, po mě tom kole vyfotí a půjdu domů. Já jsem věděl, že budu závodit. A docela mě to baví. A jak se ptáte kluků vepředu, jestli něco zkusej nakonec, tak jestli se chcete zeptat mě, tak nemusíte, já nic zkoušet nebudu. Co dělají sedací partie? Tak se mě, jestli mě bolí prdel. Tak nějak. Strašně. Připravte šampaňský. Už se chladí, ale učíme se. Poslání, pak mě to bavilo, já jsem s váma pokecal, je skvělý, že to jako děláte, myslím, že to spoustu lidem přináší radost. Nejen radost, ale i pot, bolest. A tak k té cyklistice prostě patří. My tady s Jirkou neustále sledujeme průběžné výsledky, jak se to tam přelévá, jak to vypadá mezi chlapama. No, je tam vidět opět zkušenost za prvý Ondry Cinka i Dana Turka, kteří využívají ten drafting, nechali tahat Jakuba Mokrého a teď se to tam tak střídá krásně. Jakub Mokrý mimo jiné minulý závod dojel třetí, tady to je v Hustopeče, takže taky patří do toho okruhu těch favoritů nebo těch potenciálních závodníků, kteří můžou pomýšlet na přední umístění. No. Teď valíme z kopce na pláně, takže tady při normálních závodech se zahýbá doprava kolem té závory, ale teď se jede rovně až na křižovatku na pláně a pak cyklostezkou na Nové Hutě. Je to bezpečnější. Já jsem si tady rozkoukl průběžné výsledky žen a na čele je Michaela Mitrichová, vítězka minulého závodu, takže ta letí taky jak utržený vagon. Tereza Hoříková na místě druhém, ta tam ztrácí nějakých pár desítek metrů. Valerie Rechnauer z Německa na třetím místě a Kateřina Neumannová jde čtvrtá.
a na Michaelu ztrácí nějakých 200 metrů plus minus. To, co to je, že jo, na začátku? To se ještě bude dát stáhnout. No, tak... Hlavně Kateřina to tam zná. Já znám Kateřinu, ty jak dáte číslo, tak by zlomila kliky, jo. Takže tam si nemyslím, že patří mezi hobíky a to je prostě závodník srdcem a duší, proto taky dosáhla těch úspěchů, co dosáhla. Ona jede vždycky za každou cenu, chce dosáhnout toho nejlepšího, takže pokud jí síly vydrží do toho posledního kopce, tak si myslím, že je schopna prohovořit tady do těch prvních míst. Já myslím, že vydrží, protože když jsem na jaře a v létě žil na Šumavě, tak jsem několikrát jel třeba po Danielce nahoru z Horské Kveldy a říkal jsem si, jede mi to, sázím to, letím jako tržený vagón a najednou za sebou slyším cvak, cvak. A ejhle, Kateřina Neumannová a pryč, už jsem ji neviděl. No tak, takhle tam jezdí Kateřina po svých domácích tratích a dneska tedy bojuje s nástrahami virtuální trati. A vypadá zatím docela čerstvě. Má za sebou ten nejtěžší kopec a my samozřejmě jí držíme palce, ať to letí dál. Tady se udělala vedoucí čtyřčlenná skupina, která se, dá se říct, že i střídá. Hmm. Takže to je opravdu, ta virtuální realita se přibližuje naprosto tomu reálu. I tady v tom krásně kluci jedou ve skupině. Jo. Dokonce to vypadá, že jedou Terezín tady poskládaný, ale to bychom asi chtěli moc. I když nechával jsem si to vysvětlovat od inženýrů z Rouvy a opravdu tam ty možnosti jsou netušené. Jako ve chvíli, kdy už se dokáže jezdit v háku ve virtuální realitě, tak proč by se nejel třeba Terezín? Třeba je to do budoucna, budeme tady mít Oldřicha Janušku, vývojáře a programátora, tak ten nám třeba řekne, jestli ten Terezín do budoucna nebude zajímavý inovací do toho závodu. My jsme tady, Jiří, hovořili o těch vatech. Jak je to vlastně teď s kontrolou výkonnosti? Protože já v dobách, kdy jsem dělal trenéřinu a trénoval jsem mládež v Jablonci, tak jsme všechno řešili na tepy. Dneska už je to všechno na vaty. To mi trošku uteklo. Tak samozřejmě díky každá firma nebo prostě ten posun jde dál, ten vývoj jde dál. A tím, jak se objevily wattmetry, protože samozřejmě to, že sledujete srdce a tep, není úplně vypovídající v hodně oblastech. A zrovna cyklistika je ta oblast, kde se tím výkonem a vatama dá řešit hodně věcí. Podle mého osobního názoru je ideální nějaká rovina, vzít si z každého něco. Není ani to není pro mě úplně vypovídající, protože můžete je zvat i při takových tepech, ale můžete být, jo, musíte si to posoudit a sledovat toho závodníka, abyste čerpali obě ty veličiny a dali si je dohromady. Nicméně ty vaty i v souvislosti s aplikací Rouvy jsou hodně vypovídající, protože vidíme třeba, prostě od každého závodníka vidíme ty vaty, vidíme, čím se můžeme řídit. Jedna z největších, jakoby nejprůkaznější veličina jsou ty vaty na kilo, které skáčí tady v levém rohu nahoře, těch 5,4, 6,3, teď jak vidíme od prvního závodníka. A čím vy si můžete řídit. Pokud jste schopni ušlápnout 7 vatů na kilo, tak jste prostě top. Když jsem sledoval Tour de Suisse virtuální, 6 až 7 wattů na kilo bylo běžná hodnota. Samozřejmě hobík je mezi 2 až 3 wattama na kilo. Už to, co je za tou závorkou, to kilo, o lečem napovídá. Jo, tak já vzhledem k tomu, na kolik kilo bych to dělil. Prosím tě, a změnil se i třeba systém tréninku, protože na ty tepy bylo 6 nějakých intenzit, nebo v tom základním rozlišení, tak jestli se změnily i tyto kritéria? Neříkám, že v Čechách úplně. myslím, že ta metodika svazová je furt stejná. Tady spíš je třeba brát, jaká škola to je, nebo od koho to bereme. Hodně do toho šli Američani, kteří vlastně asi začali pracovat s těma vatama. A tam je několik různých škol nebo několik různých osobností, podle kterých se ty intenzity řídí. A máte třeba 4 druhy, jak se řídit těma vatama. Můžete to, třeba pokud pracujete s Training Peaks, tak tam si to můžete nastavit v 6 až 8 různých modifikacích. A tam vám vyjedou různé ty tréninkové pásma a vatové pásma, které mimo jiné tady nemáme, protože to nemá Schneberger nastavený, pokud ho vidíme, ale vy tam mezi nahoře, vlastně mezi těma číslicema, kdy tam skáče vlevo
absolutní vaty momentální a průměr vatový se ještě zobrazuje, pokud ten člověk to má nastavený, to pásmo, v kterém momentálně jede. Takže se tam objeví třeba Z4. Jasně. A těch pásem je 7. Já bych využil toho, co vidíme teď, viděli jsme na obrazovce, jel tam Kristián Hynek, ten jeho avatar. A s Kristiánem koukám, teď jsme v přímém spojení. Kristiáne, jak to letí zatím? Výborně. Výborně. Říkám si tady společnost, mám tu vzácné návštěvy doma, takže to je fajn po delší době s rodinou. Takže prýma, že můžu takhle trénink a závod spojit ještě i s přítomností v rodinném kruhu. Plus je tady i Michal Červený teda. Takže fajn. A to tam prosím tě, my vidíme akorát tebe, takže sedí jako za tou kamerou takhle jako v půlkruhu a fandí ti, jo? Nebo? Ty jsou schovaný, zalezlí, bojí se, abyste je neviděli. Ty jsi se vrátil z tepla teď nedávno, tak jak bylo, jak kvalitní trénink proběh? Tak vrátil jsem se včera, byli jsme nás celým týmem, my s Martinem, Stoškem, Dominikem, Jovan, Robert Novotný nám byl a bylo to úžasný. 3 týmy, v podstatě neustále sluníčko, 28-30 stupňů. Takže teplotní zkouš zhruba 40 stupňů sem, ale zase jsem rád, že tady je opravdu pravá, krásná zima se vším všude. Takže nelituji, že jsi se vrátil. Nelituju, tak teď stejně tenhle týden tak jako tak budu mít, nebo bych měl odpočinkovější, takže ho strávím právě takhle v domácím prostředí tréninkem, případně nějakým lehkým během. No a příští týden zařadím běžky, trenažer, bajka venku a tak, těším se, já tu zimu mám rád, mě se to líbí. A je to tvrdý období pro cyklistu, je mi to naprosto jasný. Držíme palce, ať to letí ne dneska po trati, ale i ve všech tréninkových jednotkách, které tě čekají před začátkem sezóny. Jirko, trénink v teple, jak moc je využíván mezi cyklisty? No tak pokud se mohlo trénovat v teple, tak samozřejmě je to využíváno každý, kolik má peněz, kolik má možností samozřejmě. Tady bych zase chtěl zmínit tuhle aplikaci, která vám ty peníze ušetří. Jo? Ale samozřejmě vidíme i podle toho, jak cí závodníci se zúčastňují, že loni třeba, když byla ta série Rouvy s kolem pro život, tak těch profíků se zúčastňovalo víc, protože ten lockdown v jižních státech byl daleko větší a oni se nikam nedostali. Takže tam opravdu to bylo, nahrazovalo tu přípravu v teple. A jako příprava v teple, říkám, podle toho, kolik na to máte, musíte si to nějak naplánovat, abyste mezi tím potom neměli nějakých měsíc nebo 14 dní v zimě, abyste nenastydli. A tady musíme, když se vrátím k trati, tak Ondra Cink využil toho stoupání na Šindlov a zaútočil a získal nějakých 18 metrů náskok. Dan Turek zjistil, že jde do tuhého a snaží se na něj doletět. Vidíme, jak využil. Daří se mu to. Využil trošku toho háku a doletěl na něj na záda a vytvořili si náskok nějakých 280 metrů. Takže tam krásně to místo, kde se, dá se říct, ten závod trošku selektuje, to stoupání na Šindlov, které je také obtížné. Naštěstí jedeme za sucha, za mokra je to daleko horší. No. Ale, pojďme, Jiří, promiň, já ti do toho skočím. Pojďme se podívat na Ondřeje Cinka, měli bychom s ním být ve spojení. Tak, no nevím, jestli teď bude moc mluvit. No já ho ani nechci mu nějak moc povídat, protože jede ten nejtěžší kopec, kde se láme chleba. Co, Ondro, žiješ? Ale jsem to tam trošku zkoušel, že nevím, jestli s váma budu mluvit. Jo, ale to je v pořádku. My jsme se jenom chtěli podívat, jak vypadá cyklistika v tvém podání, víš? Bolavá. Bolavá. Po nemoci, rozjížděčka, ale jako fazona, jak je vidět, jako super i v tom nejtěžším kopci to zkusil. Takže musí ale chytit. Teď, ale, tak, ale tak, dořečníme, už ti tam chybí 50 metrů, tak pojď do toho. Teď ho musí chytit. Pořádně, nenech si ho odskočit. Přesně tak, ty roviny jsou dlouhý, tam se musí zahakovat. Kdybychom s Jirkou stáli u té pásky, tak bychom tam řevali, pojď se k němu, pojď se k němu. Přesně, do háku. Do háku. Tak, Ondro, to je přesně ono. Zasedla a dávej. No, Ondra využil toho, že tu trať zná, on vlastně vyhrál minule ten virtuální závod. Jeli jsme ho na jaře vlastně. Přesně, v Radotině.
A on to vyhrál, takže to ví, zná a využil toho, jak sám říkal, že zkusil nastoupit, ale Dan Turek teda odráží zatím útok. Využívá toho kopce a svých silničářských schopností zřejmě visí na těch 40 metrů, aby se mu nemohl Ondra dostat do háku. A to mi pověz, prosím tě, tím, že to tady nedrncá, tím, že to tady neprokluzuje, tím, že tady neuděláš technickou chybu ve sjezdu nebo v zatáčce, že by ti to někde ujelo, je rouvy prostředí vhodnější pro silničáře než bajkery? Já si myslím, jako další výhoda tato aplikace je obrovská v tom, že tady se můžou srovnat sportovci, kteří jezdí na kole napříč všema disciplínama. Dráhaři, silničáři, bajkeři, Ironman, triatlonisti a vlastně jedou stejnou trať, ale kdyby si je tam postavil na bajkách, no tak ten triatlonista je vedle, že jo? Nemá to cvakání před sebou, ale tady se dá opravdu srovnat ta výkonnost a tím vlastně, jak ta aplikace šla dopředu s tou jízdou v háku a ty sjezdy a prostě ty přejezdy, že už opravdu vypovídají té realitě, tak je třeba se s tím i trošku naučit pracovat, zrovna tak, jak to předvádějí tady borci. Pohled do ženské kategorie. Mitrichová, Huříková, holky mají rozdíl nějakých kolik? 15 metrů, 20? Ani ne, možná. Takže Tereza Huříková, jakožto domácí závodnice, ta si tam jede, ano, 33 metrů aktuálně, ztrácí Tereza Huříková. Na třetím místě jede stále německá závodnice Valeria Rechenauer a Kateřina Neumannová na čtvrtém místě. Ale ta jí ztráta je kolik, nějaké 200 metrů, to ještě furt prostě pro tempařku Kateřině na formátu není žádná velká ztráta. Tak je tam skupinka, na těch 200 až 300 metrů je skupinka, Kateřina, když si osvojí tu aplikaci, aby se zahákla za nima, tak si myslím, že je v pohodě. Tereza evidentně využila toho, ona celou dobu jezdila v zápřehu kočárek za sebou, jo, anebo sáně s dítětem, takže evidentně schodila nějakých 20 kg a fičí dopředu. Jirko, děkuju za malou chviličku, jsme zpátky u průběžných výsledků a samozřejmě s dalšími hosty. Se mnou ve studiu Rouvy, v pražském studiu Rouvy už je první host, nebo druhý host. Jirka ale není host, takže jsi první host. Tomáš Pravenec, ředitel komunikace Petr Čech Sport. Jak jsi spokojený s průběhem závodu? Jak se ti to líbí? Tak rád tě to vidím zase po další době. Závod je super, má to od začátku náboj. My jste tady dlouho zmiňovali ten úvodní kopeček, nebo spíš kopec. Takže zároveň je vždycky zajímavý, i fyzický, nebo i reálný, i virtuální, takže zatím dobrý a uvidíme, kdo nakonec to utrhne. Je v kalendáři na rok 2021, předpokládám, jako samozřejmě, reální závod. Samozřejmě, ano. Co kolo pro život 2021, samozřejmě všichni trneme. Tak my taky trneme, budu ti lhát. Nicméně oproti minulému roku jsme jistě zkušenější, takže těch termínových listin máme připraveno několik. Stále platí, že když to půjde, což doufáme, tak začínáme na konci dubna,
pokud by se museli ty akce nějak posouvat, upravovat, tak jsme na to připravení, ale stále věříme tomu, že ty akce půjdou, no, budou puštění, maximálně tam budou zase nějaké limity, upravené kapacity na tratích, ale s tím si poradíme. Takže pokud akce budou, budeme moci dělat, tak je dělat budeme. To je dobře. Také bych chtěl jezdit na akce, protože musím říct, že to je pěkný ve virtuálním prostředí, ale jet někam na akci a potkat se s lidma a užít si s nima závod je vždycky o něco lepší. Když tady sledujeme virtuální závody, jedeme vlastně virtuální kolo pro život, se vším všudy, spocení závodníci, vyhodnocování, price money, všechno tak, jak to má být. Čeká nás třeba v budoucnu nepřetržité kolo pro život, kdy pojedeme vlastně reálné závody, které se pak budou překlíknout, až napadne sníh do virtuálna a budou se sčítat výsledky třeba do celkového hodnocení. A tome určitě je to možný. Před třeba dvěma lety bychom si asi nemysleli, že dneska pojedeme byť jenom dvoudílnou sérii. Samozřejmě pro nás je furt priorita ta fyzická aktivita venku, ale asi nebudeme, nikdy neříkej nikdy, no. Teďka máme dva závody, minulý rok jich bylo trošku víc, je to nějaké vyplnění toho prostoru vlastně mezi reálnýma fyzickýma závodama. A možná se dožijeme doby, kdy ty pojedeš třeba kolo na zadově fyzicky a já ho pojedu virtuálně a pak uvidíme, kdo vyhraje. No, akorát teda musí asi v rouvě dost máknout, aby když zaprší nebo když napadne na zadově sníh, tak aby to tam rychle naprogramovali. Jasně, jo. Jasně. I tobě doma. Každopádně nám držím palce. Kole pro život, ať se ten svět vrátí zpátky do kloubů, aby jsme mohli zase začít normálně fungovat. To je tak jako asi největší přání v tomhle chvíli. Díky a věříme tomu. Děkuji za rozhovor. Tomáš Pravenec, ředitel komunikace Petr Čech Sport, pořádající organizace agentury celého seriálu Kolo pro život. Díky moc. Taky díky. A já tady teď kouknu zase do výsledků, zatím jak to vypadá. Daniel Turek, 4 metry před Ondřejem Cinkem. Paráda. Za malou chviličku jsme zpátky. No a zpátky na Šumavu, i když tedy na Šumavu plnou jedniček a nul, tady do virtuálního závodu. Jak to tam míří, vypadá mezi chlapama, já se tady zatím podívám na ženy. Tak Ondra ustál ten nástup Dana Turka. Teď jedou opět krásně v háku, vidíme ty repredrezy. Dan Turek patří mimo jiné i do české silniční reprezentace. Taková zajímavost, že vlastně nastartuje nebo měl by být Tomáš Konečný jako coach české silniční reprezentace, takže určitě sleduje svého svěřence hodně zblízka. Takže je tam dvojice s 300-metrovým náskokem, za nima Jan Schneberger, který patří ke stálicím vlastně ve virtuální cyklistice, sleduju ho taky nějakých ty závody, on absolvoval celou Tour de World a patřil k tím předním závodníkům v celkovém pořadí, takže opravdu jsou tam lidi, míchá se tam ta realita s tou virtualitou posledního metru. Mezi ženami se teď na čele usídlila Tereza Huříková, ta zřejmě využívá toho, že to tam fakt zná, a jede s Michalou Mitrichovou s rozestupem nějakých 75 metrů, takže Tereze bouchly saze, jak se říká. Tereza to tam opravdu zná, rozdíl je tady Michala Mitrichová, ročník 2004, takže to je prvním rokem juniorka z týmu Kola BBM Plzeň, tam je líheň mladých nadějných závodníků. A zdá se, že Tereza možná uvidíme, třeba využije receptu ruských závodnic po dítěti nejlepší výsledky. Držíme jí palce, samozřejmě bych jí to velmi přál. My jsme viděli mezi chlapama na zhruba 10. místě teď konkrétně 11. Míra Skála. Míra Skála, jsme s ním ve spojení. Míro, jak to letí dneska? No, dneska nic moc. Na startu jsem chytnul defekt.
Tak teď si to musím řídit. To byl defekt nohou. Jo, defekt nohou, říká Luťák, no. Teď to jdeme, Jenom diváky upozorním, když sledujete Míru v tom záběru, jak se z něj kouří. Že fakt jako dává úplně jak kůň. Tak kolik to tam má, Míra? 680 metrů. Tak Mírovi určitě seděly ty hustopeče, tam byly ty kopce taky, jakože rychle se měnil směr a převýšení, ale chtělo by to pro něj ten delší kopec, co bude na závěr, uvidíme, jak tam zautočí. Mě dělá samozřejmě, nebo dělal ještě před chvílí radost Matyáš Vondráček, který teda vypadl. Počkej, já bych se ještě zeptal teda Míry, jestli má něco v rukávu schováno na závěr, když jsme s ním spojení. Já se teďka asi snažím, co nejvíc to jde, a doufám, že mi nějaký síly zbydou pak nakonec. Ale jak se říká, od začátku naplno, v půlce zrychlit a do cíle zasportovat, takže... Pak přidej. Jak říká Luťák. Ne, tak je tam, jako pokud Míra to rozjede, tak ten poslední kopec, ten má nějaký 2 kilometry stoupání, táhlejší, takže tam by mohl zlepšit svoji pozici určitě. 10. místo není ještě nic. Navíc je tady ve skupině nějakých 500 až 600 metrů, takže až nějaké 6. až 10. místo, 11., takže tam je všechno otevřené ještě. Takže tam ani ta vzdálenost prostě fakt jako není ještě ne, tak je vidět i v tom postupu času, i jak se ta aplikace vyvíjí. V loni jsme měli v Radotině daleko větší odstupy v tomhle tom místě. Tam vlastně dřívá věc bez toho zohlednění toho klesání a těch sjezdů a toho výkonu opravdového, tam byly ty přechody těch horizontů víc znát a vlastně to byla taková časovka na těch 27 kilometrů. Dneska je to opravdu hodně podobné realitě. No a proto další dotaz na našeho významného hosta, na naší nejznámější závodnici Kateřina Neumannová. Kateřino, Jiří tady říká, že se to dost blíží realitě, zrovna vaše domovská Šumava. Tak jak moc se to blíží realitě, jak moc to bolí, jako když tam letíte na svém kole? Hele, já zrovna teď vůbec nevím, kde jsem. A já bych prosila ty chlapy okolo toho 250. místa, aby mě tam furt jako nepřeskakovali, jo. Ale na začátku jsem jako tušila, ale teď už mám trochu mlhu před očima a vůbec nevím, kde jsem. Jo, takže cyklisty. Ale jinak tu trať znám velmi dobře. takže jak sami slyšíte, Kateřina opravdu jede cyklistický závod. Prostě takhle to na tom kole bývá, no. Dá se, Kateřino, využívat ta jízda v háku? Jiří o tom mluvil, že v té nové verzi aplikace už se dá jet v háku, tak tím, že se tam kolem vás ti chlapi míhají, tak využíváte toho? Ne. Já si myslím, že oni vždycky, když se okolo mě objeví, tak mě chtějí podpředjet, což se jim daří. A jsem tam teda asi chvíli v háku sem, ale já to nepoznám. Se omlouvám. Mně se líbí bezprostřednost Kateřiny, jak využíváte toho? Ne. Já to zkusím. Jeďte si, Kateřino, to, co je vám milé, to, co vám vyhovuje, hlavně vaše tempíčko. Já musím jet jedno tempo, no. No jasná páka, ještě to máte nějakých pár kilometrů do cíle, tak oni začnou odpadat, nebojte. Vy si jeďte to svůj, vůbec se nenechte hecnout. Takže Kateřina Neumannová tady v našem pražském studiu Rouvy. Hezký rozhovor, musím říct. Katka se tam pohybuje dobře, má ten drafting efekt, ta jízda v háku funguje do nějakých 15 metrů, když máte odstup od toho závodníka před váma, nebo do těch 15 metrů vám to pomáhá. Je to odstupňovaný právě tou vzdáleností, tak jak v realitě, jak daleko jste od toho závodníka. Podle údajů od inženýru Rouvy, tak když jedete 60, tak vám to pomůže až 100 W mínus. V nějakém háku využil bych 3 metrů. Jiří, využil bych toho, že jsme nahlédli do ženské kategorie. Pojďme se podívat za další hvězdou českého a světového bikingu i dnešního závodu. Jsme ve spojení s Terezou Hříkovou, která je v tuto chvíli ve vedení dnešního závodu. Terez, ahoj, jak to jde? Ahoj, je to výborný. Jak říká Luťák, techniku tady mám na jetem. Takže... jsem opravdu na tom štěrku rychlá, no.
Jirka tady taky spekuloval, že si s tím kočárkem, jak máme možnost sledovat na sociálních sítích a s těma saněma, zaběžkama, že jsi se dostala docela do fazony, což teda dokládáš tím, že jedeš krásně na čele, docela dost jasně. Já jsem sama překvapená, protože v sobotu, když jsme se v pátek s Rouvy dohodli, že pojedu, tak jsem měla po 3 měsících na kole. Takže z takovýhle přípravy jsem nikdy nejela závody. Takže pro mě to je zajímavá zkušenost, že jsem první. Asi ne na dlouho, že mě právě někdo dovidí. Tak vidíš třeba tohle, co to je ta cesta k budoucím medailím? Pořádně z odpočinku? Pojďte. Rozhodně. Já tady mám teda hlídání. Ale pro zdravý vztahy, jak já říkám rodině, je dobrý občas vymyslet nějaký východisko z toho, jak každý den sportovat a zároveň být se svým potomkem. A já ty výzvy mám ráda, takže... Ale, dobrý, vidím... V pohodě, vidíme, kde seš, prosím tě, v jaký fázi závodu. Nebudeme tě dál ještě vysilovat mluvením. Dávej, pořádně, máš tam krásnej, no drobnej. Teď koukám, Kateřina Sajdlová na tebe dolítla, tak... Dávej, res. Děkuji za spojení, za malou chviličku jsme zpátky. Tak stále nám jede virtuální šumavský MTB maraton Škoda Auto a se mnou už ve studiu je Oldřich Januška, produkták společnosti Rouvy. Dobrý den, vítejte ve studiu. Dobrý podvečer. Tak minule jste tady s Ivanem řešili vůbec aplikaci, jak to funguje. Já bych se rád zeptal, jak se to vlastně vyrábí, nebo jak moc složitý je vyrobit ten svět, ve kterém dneska závodíme. Nás lajky napadne, no tak natočíme trať, prostě to tam šoupneme, přidává to, ubírá to. Tak není to úplně triviální, pochopitelně. Já si navážu na to, co jsem zmiňoval posledně. Celý ten koncept je založený na digitalizaci reálných tras, to znamená, nejsme videohra, digitalizujeme reálné trasy a do nich vkládáme potom 3D objekty. Nicméně, aby to mohlo fungovat, tak k tomu potřebujeme aplikaci, kterou vyrábíme a k tomu nějaké webové rozhraní. A tým, který já vedu, je zodpovědný za definici toho, co ten produkt má dělat. Sbíráme feedback od našich zákazníků, kombinujeme to s naší celofirmní strategií a potom ve spolupráci s vývojem a s dalšími odděleními se staráme o to, aby se ten produkt vlastně vyrobil a dostal k zákazníkům. Tak se nabízí teda, co jste teď vymysleli, co tam necháte přidělat? Je toho spoustu a já jsem možná zmínil tady roadmapu, takže máme spoustu plánů do letošního roku a doufáme, že se nám podaří maximálně těch věcí dotáhnout. V podstatě máme dvě takové hlavní témata. První téma je zjednodušování toho, co už máme, a další téma jsou nové funkce, nové featurey. K tomu zjednodušování my máme historicky dvě aplikace, Rouvy AR a Rouvy Workouts, takže ty přineseme dohromady.
a zjednodušíme webové rozhraní. A z těch nových funkcí nasloucháme jak organizátorům závodu, tak našim koncovým uživatelům. Takže dvě věci, které bych vypíchl, je takzvaný multilab, to znamená schopnost organizovat závody na trasách, to znamená na kolech. Takže můžete si představit například kritérium. Mm-hmm. A potom další věc, ta je spíš pro koncové zákazníky, takzvaná group ride, to znamená, můžete si představit takový virtuální švih. Co je group ride? Group ride, to je vlastně funkce, kterou budeme uvádět teďka v řádu několika málo týdnů. A je to v souladu s naší strategií, de facto snaha maximálně simulovat to, co se děje venku. Takže si představte venku švih, který někdo vede. A je to švih, kde si řeknete, čekáme na sebe, nikdo nikomu neujede. Takže to je náš způsob, jak to přenášíme do toho virtuálního světa. To je velká paráda. Tak ať se vám daří a moc děkuju za to, co děláte, protože jak... Asi musí mít radost, ne, když vidíte, že 800 závodníků. Je to paráda, jsme nadšení z těch nových funkcí a budeme se těšit na feedback od našich zákazníků. Skvěle, děkuji vám moc, tak to byl Oldřich Janoška za společnost Rouvy. Díky za rozhovor, za chviličku jsme zpátky. No a s Jirkou Lutovským se vracíme na trať právě včas, protože tady se teď jde do velkého finále. Teď jsme to viděli, jak Ondra Cink v tom posledním kopci nastoupil Danu Turkovi. Viděli jsme i ty hodnoty, tam kluci se dostávali 7, Ondra 8, 8,1 W na kilo, teď jede znova nástup 8,2 W na kilo, protože Dan se ho snaží dotáhnout v tom, jak se to zlomilo, přece jenom Ondra je zřejmě silnější v těch prudkých výjezdech a Dan to zatím jako silničář správný rozjíždí po těch rovinách nebo táhlých kopcích. Bude to úžasné finále právě nahoru k té horní stanici Sedačkové lanovky, kde je takový táhlý kopec, který vidíme na tom profilu. Teď se to trošku zlomí, pojedeme z kopce a pak vlastně ten táhlý finální kopec před tím sjezdem a mírným výjezdem 200 metrů do cíle, ale teď je to krásných 37 metrů. Dan se to podle mě teď musí znova nastoupit a znova se to pokusit stáhnout. Takže Ondra Cink právě teď na tom zlomu, tak Ondro, jaký to je nahoře, jestli se slyšíme? Je to strašný. Ale dobrý, máš tam furt 41 metrů, furt zvyšuješ drobně náskok před Danem Turkem. 43 metrů, tak dávej, nepolevuj v tom. A tady jsme viděli v těch hodnotách, jak se ty dva kluci liší od toho zbytku startovního pole, protože v tom nástupu, v tom kopci, kdy se začalo rozhodovat, tak vlastně ty jejich hodnoty vylítly na těch 6,5-7 W, kde ještě ty ostatní... Ondra tam měl v píku nějaký 8 dokonce. 8,1, 8,2, ale ty ostatní vlastně jejich top je těch 5,1. To je ten rozdíl toho, řeknu, amatérského jezdce od těch profíků. Jsou ty vysezené hodiny na kole, prostě ty tréninky intervalové, tady v tom rozdílu těch wattů. A teď můžeme sledovat, že Dan Turek, ten jede o zhruba 1 watt na kilo víc a taky ten náskok Ondry Cinka se velmi, velmi stenčuje. Tady přesně využil toho profilu, jak jsem říkal, té své silničářské zkušenosti a už je za ním v háku. Ondra opravdu zkusil nastoupit, ale bohužel Dan ho uvisel a teď... Jsou tam? Jsou spolu? Prakticky, tak to je neuvěřitelný. Tady 100 bolavých metrů k horní stanici 4 sedačky na kobyle. Opravdu bolavých, protože Ondra jede ze sedla, jak vidíme, páčí to tam. Ale dává 6, krásně, 9, zase má nějaký drobný náskok. My se podíváme za dalšími hvězdami dnešního závodu, než borci vyletí nahoru. Kristiáne, kde ty seš? Jak to jede? Jak to letí?
Já jsem si říkal, vy jste na mě zapomněli, že jsem tak daleko, že jste mě ani neviděli v tom balíku. Co? Ale furt tě vidíme. Na tebe se nedá zapomenout. Trošku si vyčítám. V sobotu na střídačku za náma přijel Škárna. Vynechal jsem s ním rychlej trénink. Objel tam do banánovky 32 průměr. Kdybych bejvalil s ním, možná by se mi jelo dneska líp. Ale Kristiane, co ti na to máme říct? No, tak jako, tak příště. Ale pojďme... Ale jo, dobrý, tak učil to plní. Spotil jsem se, zatrénuju si. Super. Ale díky moc, my se jdeme podívat teď zase na ten závěr dnešního závodu KPŽ Šumavský MTB Maraton. Škoda Auto už letí dolů Vodlanovky. Teď jsme úplně v samém závěru, teď budou zahybat u cukrárny. Kdyby tam tahle přidlítli těch 60, tak se budou dít věci, ale tady to je v pohodě. 17 metrů, bude to neuvěřitelný špůr do cíle, myslím, že by to zasloužilo. Daniel, se podívat na Ondru. Určitě, jak... ale Daniel Turek ten stahuje, je to 13, 12 metrů. Ondro, dávej, Danieli taky 8 metrů, tak to zase bude úplně infarktový závěr dnešního přesně. Šumavského závodu. Tam chybí poslední metry, ale máme tam 5 metrů rozdíl. Ondra Cink, ten si vyloženě dává a Daniel Turek to má na těch 6 metrech, je tam jak na gumě 7 metrů. Ondra, ten se vyloženě žvejknul do poslední části toho dnešního závodu a ještě Danielovi Turkovi drobně odskočili tam 9 metrů a Ondra Cink už je u toho parkoviště a má to tam už co by kamenem dohodilo, zbytek dojel na kole, ale pozor, Daniel Turek, ten se zmáčkl na samotný závěr a je tam o nějakých 5 metrů dřív, protože ten závěr Daniela Turka byl naprosto neskutečný, tak to je teda opravdu zlom v posledních kolika 100 metrech? To ne, to bylo 50 metrů, ale Dan opět využil toho, co jsem viděl v té švýcarské etapě, kdy v tom Kalanka Valley byl podobný dojezd na kopci a on se za nima vez do posledních okamžiků a pak zvýšil svoje úsilí, svoje tempo, takže je přeskočil. Tady vidíme odstup 8 desetin je nic. A byl to nádherný závěr a Dan využil podle mě svých silničářských schopností, že se vyvez do poslední chvíle za Ondrou v háku a přeskočil. Tam měl nějaký 10 metrů. Přesně, jako, ale už prostě mu to pomohlo. Ten hák už pomáhá a prostě pak ho přeskočil. Úplně stejně, jako kdyby jsme to viděli na Tour de France. Hmm. Jan Schneeberger a Jirka Petr, to je další dvojice, která nám letí do cíle, ale Jan Schneeberger, ten si vypracoval už nějaký drobný náskok, takže tam a jede teda neskuteční bomby, teda tam taky jako 7-8 wattů na kilo. Takže Jan Schneeberger na třetím místě dojíždí už právě v těchto chvílích. Za ním tedy Jiří Petr. Ten vyloženě svěsil. Honza mu odskočil úplně neuvěřitelně. A vidíme, Jaromír Skála využil toho, co jsem říkal, toho posledního kopce, rozjel se a doskočil na nějaké 7. místo, takže super. Ale tam už to má pak hodně daleko, tam má nějakých zhruba 400 metrů na Jakuba Mokrého. No, ona to byla ta skupina, vlastně, v které se pohyboval, to tak sedí na špici té skupiny. Jinak na čele ženské kategorie Kateřina Sajdlová a za ní Tereza Huříková. Tam je rozdíl nějakých 50 metrů, tak uvidíme, jak to dámy dají. Ale nádherný závěr zase, teda jako velká taktická bitva. Já jsem moc rád, že i v té virtuální realitě, v tom virtuálním závodění, se jede takováhle taktika, že vlastně to, co jsme zvyklí a to, co milujeme na té cyklistice, sledovat ty dojezdy, tu taktiku, ty vláčky, jak se tam staví, tak prostě to je něco neuvěřitelného, že ale i tady. Vidíš sám vlastně, když tohle jsme komentovali v Radotině, tak to bylo o něčem jiné, vlastně tam se vytvořily ty nástupy už vlastně dopředu a pak se to dojíždělo, ale tady se bojuje do posledního okamžiku, pokud se tam správně zahákujete a využijete tu aplikaci. Na 100%. No a Míra je v cíli. Míra Skála právě teď projíždí cílem. Vypadá o něco veselej, co se týče toho. Ne, nevypadá veselej. Koukám tady na ten odkuk. Taky si to prásknul. Evidentně tedy za to vzal v tom závěru, aby se tam posunul nahoru. A je to kolikáté? 8. místo. 8. místo. Myslím si, že v téhle konkurenci spokojenost. Je pravda, že ty hustopeče jel Míra o něco asi v lepším laufu, možná nám k tomu on sám nejlíp řekne víc, ale na to, jak vypadal na začátku, tak ten závěr byl úžasný. Každopádně tím, že byl druhý v hustopečích, tak by to celkové hodnocení mohlo být pro něj také ještě poměrně dost zajímavé, protože 8. místo v dnešním závodě
To je pěkný. To je pěkný výsledek. No, krásný závěr. Já tady koukám teď na ten chat. Sleduje nás zhruba 242 lidí na YouTube kanále Petr Čech Sport. Super stream na Vueltě. Som načal osku na trenažery, která následně pustila. Takže tě kopce jsou dost výživné. Už aj o virtuále. Těším se na Tour de Suisse. Nějaký Jan Adamík nás sleduje, komentuje to. Super, že prostě defekty se dějí i na trenažerech. Hodně štěstí všem. Super. Vakli, že máte nějaký dotaz, klidně nám napište. Samozřejmě se zapojujte i do toho kvízu, který nám tady běží. A Kristián Hynek, dámy a pánové, nahoře na parkovišti Zadovském už nám projíždí tím koridorem do cíle. Kristiáne, velká paráda. Podíváme se, jak to tam vypadá. Kolikáté místo, Jirka to tady dohledá. A já myslím, 19. Kolik, 19? Jo, 19. To jako na to, že jsi říkal, že to je úplně ze soustředění a ne úplně v loufu, tak 19. místo samozřejmě jako pro mistra Evropy a vicemistra světa v maratonu, ale na začátek sezóny, velká gratulace, paráda. I za podpory rodiny. Tak, jak to vypadá mezi ženami, tak Kateřina Sejdlová Terce Hoříkový odskočila už o nějakých zhruba 200 metrů, takže v tom posledním kopci, zřejmě kde dámy jsou, tam už to Terku asi dost bolí. Tam se asi projevuje ta absence cyklistického tréninku. A no, tam už je to na nějakých zhruba 500 metrech. A Jirka tady dohledává další a další informace. No a my bychom se teď mohli podívat za Ondřejem Cinkem, který tedy těsně na druhém místě, tak Ondřej, samozřejmě velká gratulace k tomu výsledku. Já moc děkuju. Jak to z tvýho pohledu, ten závěr? Přeci jenom bys asi potřeboval, aby to bylo furt nahoru. Tak ono se to nezdá, on ten finisher maličko do kopce tam a já už jsem tam jel špurta asi půl kilometru, takže už jsem fakt, bylo to tak 20 metrů do cíle, ale už jsem prostě musel svěsit nohy. Špatně jsem to vypočítal a Daniel Turek jel za mnou v háku a tam si to hezky pohlídal a těsně mě skočil, no, takže. Ale já jsem 100% spokojený, protože po tom onemocnění COVID, tak přece jenom je to teprve měsíc a něco. A dneska jsem se cítil docela dobře, i když jsem měl v těch červených číslech, takže já jsem spokojený. To je moc dobře. Samozřejmě tohle informaci, to, že se ti jelo dobře, moc rádi slyšíme, jako my, tvoji fanoušci, na začátku té letošní olympijské sezóny. Takže dobrý pocit po dnešku, tak to má být. Jaký jsou tvý další plány teď? Kromě toho, že slezeš z kola a půjdeš do sprchy, ale co je teď na nejbližší týdny, měsíce? Tak měl bych jet závody ve Španělsku, už cross country, někdy 27. února a pak ještě si dám jedno soustředění na Kanárských ostrovech v březnu a doufejme, že se sezóna rozjede a že se bude normálně závodit letos a všechno to směřuje k té olympiádě, která doufejme, že bude. Vždycky říkám, musíme se chovat tak, jako by to všechno mělo být a bude, protože kdybychom měli laborovat s tím, že to možná nebude a nebo že se to bude posouvat, tak sedíme doma s nohama nahoře a koukáme na bednu. Každopádně velký respekt a moc držíme palce do té olympijské sezóny. Díky moc. Jirko, jak se liší třeba olympijská sezóna od těch ostatních? Je tam jeden vrchol, těžko se dá asi ladit na dvouvrcholovou sezónu. No tak důležitý je, kdy dostaneš tu nominaci na tu olympiádu. Samozřejmě jsou takový dva faktory, pokud i z hlediska státního trenéra nebo národního trenéra je to takový složitý, kdy udělat tu správnou nominaci, tak, aby ty lidi se potom stačili buď ještě připravit, anebo využili tu svoji formu. Takže můžou být dva nebo více modelů, podle mě třeba dva, kdy tu nominaci uzavřeš včas a dáš tím lidem čas na to, důvěřuješ jim do té míry, že jim dáš čas na to se připravit,
a oni potom prokážou tu svoji výkonnost. Ale je to o tom, o důvěře a o pozici toho trenéra, že si to dovolí udělat tahle brzo. A nebo je to tak, že to prostě nominuješ na poslední chvíli, ale může se stát, jako se stávalo, že ty lidi berou tu nominaci jako ten vrchol a vlastně ten samotný závod už je ta třešinka na dortu, na kterou vlastně by se museli znovu připravit. Takže záleží i na jakoby typu těch závodníků, jak jsou schopní to, co absolvovat. Kateřina Sejdlová by nám měla přijíždět do cílového prostoru. Měli bychom jí tam co nevidět, spatřit. Když si vezmu to tak v reálu, ano, máme ji tady už kolem Olympie, kolem toho lanového centra, stoupá v těch posledních metrech. Když si vezmu tak v reálu, nám na kole pro život přijíždí ženy na zhruba nějakém 60. 70. místě. A myslím si, že Kateřina to bude mít v tom absolutním hodnocení dneska možná i 97. Ne, 97, takže bude na hranici té stovky, 110. Takže máme ji tam, dámy a pánové, nejrychlejší žena dnešního závodu, Kateřina Sejdlová, má za sebou dnešní závod za 51 minut a nějaké vteřinky k tomu. Terka Huříková, ta vyloženě vycouvala, ta tam ztrácí zhruba kiláček, takže ta je teď nahoře u lanovky. No, tak ještě nějaký ty kilometry s kočárkem mi chybí do té absolutní špičky. Tady vidíme, dává si opravdu srdnatě. A se svým domestikou Janem Jedličkou. Ano. Se svým domestikem Janem Jedličkou, s kterým jede furt v háku. Mimochodem Jeňa patří mezi jedny z těch inženýrů, vývojářů, nebo jak se jim říká, v Rouvi. A taky jeden z mých bývalých svěřenců, takže opravdu tady se to povedlo. Teď mě napadá, jak říkáš vývojář, inženýr, nedá se to hacknout? Já nevím, tamhle máme majitele firmy, ten by nám o tom mohl něco povědět. Tak. že by prostě to někdo naboural a jel furt z kopce. Ale ne, tak to se určitě nestane, no, mají to ošetřený. A ne, podívej na Terku, ne. Tato teda rozhodně heklí nemá. Dává si pěkně, už jede taky kolem Olympie. Takže poslední metry pro Terezu Huříkovou na druhém místě mezi ženami. Myslím si, že i pro ní, jak říkala, že to jede víceméně s odpočinku a tréninku s kočárkem, tak pro ní super výsledek. Jasný. Tady to si myslím, Tereza mě osobně hodně překvapila, je vidět, že se teda udržuje v laufu a motivaci má. Což je dobře. Každopádně Michaela Mitrichová, ta jede na třetím místě a ta tam ztrácí ještě na Terku nějaký kilometr. Takže to je jasný výsledek pro Terezu Huříkovou na druhém místě. Velká paráda, Terez, respekt. Ještě. Dobrý, hodně pěkně. Jirka Ježek, jestli se nepletu, máme ho tam v té cílové rovince, no, v cílové pasáži už od cukrárny s nejlepšími borůvkovými knedlíky na Šumavě, teda to za mě můžu říct. Tak snad to nebude bráno jako reklama. Tak Jirka Ježek by nám měl finišovat, ano, se svou domestičkou. Nevím teda, jestli jel Soně v háku, nebo Soně jede v háku. Každopádně Jirka Ježek má taky poslední desítky metrů, kde se to zlomí na tom parkovišti. Ano, Soňa krmí sociální sítě. Je to hrozný. Je to hrozný. No tak to je cyklistika, ty to znáš. Jirka... Ale krásný, díky. Jirka Ježek si to užívá ještě poslední metry. Dávej, chlape. Tak samozřejmě Soňa krmí sociální sítě, tak jak to má být. Jirka Ježek je v cíli za svého potlesku, za našeho virtuálního potlesku. Je tam. Paráda, Jirko, skvělý, blahopřejem. Odpělý ne, ale užil jsem si to, díky. Ne, no tak, ale tak ty se určitě udržuješ a Jirka nám vyskočil. Dojel do cíle, jak se odpojili, je to úplně v pohodě. Je super, že se Jirka Ježek udržuje ve fazóně, že prostě je to velmi zkušený cyklista. Tak já ho obdivuju dávno vlastně na dráze, co předvádí na bajkách, to zkoušel silnice. Prostě super, je komunikativní, je tvář vlastně tady toho všeho, takže při tom všem klobouk dolů. A teď ještě mediální hvězda. Teď koukám na diskuzi, která běží pod streamem na YouTube kanále. Tak paráda, děkujeme za závod. Dan to tam hezky hodil Ondrovi, píše Michal. Jo, moc pěkný to bylo. Tady Matějíček píše, hele, závod úplně top, velká gratulace všem, i těm, co ještě nedojeli. Paráda. Tak
Tady další děkovačky. Tady píše Marek Oravec. Jirko, uděláme enduro na trenažérech. No, tak pro mě určitě je lepší, protože ušetřím 10 km mlíka, takže tady jsem v pohodě. Kristian Hinek, máme ho ve spojení. Jo, je tam. Jo, čau. Čau, tak co, už vydejchanej? Už vydejchanej, jsem se rozhodl, že z toho slezu. Říkáš, nebudeš se úplně moc dovýjíždět, jako stačí jen tak trošku protočit. Ne, vyjel jsem se, 4 hodinky jsem se vyjel, si myslím, nebo tak nějak a už půjdu pomalu do sprchy. Tati, koukáte to bylo jedno z takový lehký negativ, že když nejsi vybaven pořádným větrákem nebo nejdeš někde ve sklepě, tak to teplo domova je úmorný a člověk opravdu se nadmíru spotí, takže to je taková jedna z věcí, která je skoro zásadní pro ten správný trénink nebo závod v tom virtuálním světě na těch trenažerech, být v chladném prostředí, pokud je to možný teda. Dobre, a protože jinak člověk opravdu se až diví, co dokáže ze sebe vypotit. A teď ta zásadní otázka, tati, kolikátej jsi? Zodpověsím to. Táta neví, to vy řekněte vy, ale 19. 19, no. No, ale vy jste mi asi, já si myslím, že jste mi ubrali váhu tam. Já jsem se nekoukal. No počkej, to si nastavuješ. To si nastavuješ sám? No, ale tak otázka je. Teď to tady, no. Pro prdele. Ten tam má nastavíme. Já se zvážím, a tak to do po Kanárech, napíšu, tam se určitě nic ne, takže po měsíci na Kanárech se určitě hubenější. Jo, to je pravda. Jova mě hlídal, tak ty Jirko znáš Jovana, ten no, jistě. No tak ten ti pomáhal tam točit tím zadním kolem. Jo. tak. Super, každopádně díky moc, Kristiane. Já taky děkuju za pořádání závodu, je to určitě dobrý zpestření a nejenom v době covidový, je to prima věc, takže jen tak dál. Super, díky moc, přejeme ti úspěšnou sezonu, ať se to brzy rozjede a zase ukážeš světu, jak ti to lítá. No a pojďme se podívat opět na trať šumavského MTB maratonu Škoda Auto. Kateřina Neumannová stoupá Klanovce. Má ten poslední kopec, jak říkal Hološák, taky trenér, nahoru to je, ale kopec to není, ale myslím si, že by s tím asi Kateřina úplně nesouhlasila. Já už chci vidět cukrárnu. Od tý je vidět chaloupka, že jo, dole? No, ale no to. V cukrárně jsme doma už. Jo, od cukrárny už je to kousek. Ale pěkný, Kateřino, na to, že jste říkala, že jste se rozjížděla dneska v kanceláři, tak myslím si, že ten průběžný výsledek... Ne, není to dobrý, ale já jsem na kole seděla naposledy v říjnu a navíc mě hnusně dneska bolí zadek, to sedlo teda není moje a fakt to teda asi budu cítit ještě 2 dny, nejmíň. No, ty roviny mi dělají problém, jak nemám nic najeto, tak po těch rovinách mi to teda fakt nejede. No ale srdíčko je tam furt, takže no. Jenom doladit ty nohy a je to. No. Řekl Jirka Lutovský, trenér, takže Kateřino, kdybyste pak potřebovala, tak nějak doladit. To by takový problém nebyl, to bychom se domluvili, ale ten čas, no. Dostanete se vůbec třeba ještě na běžky, teď vás len zmůžu vyspovídat. Už jste u cukrárny, takže teď už je to vidím. Úsměv. No, o víkendu jo, víkendy jsou teď na Šumavě pěkný. Minulej teď nebyl, ale jinak jo. Ale to je málo, no, o víkendu jenom. No tak každopádně držíme palce do toho posledního stoupáčku kolem Olympie. Jo, já za to ještě vezmu. Jo, tak nebudeme rušit. Kateřina Neumannová, to je, jak říkáš, srdíčko tam furt je. To je prostě úžasný vidět prostě závodnici, která už vlastně několik let aktivně nezávodí, že prostě na to sedne a furt to tam je prostě. Ten dynamit v těch nohách prostě furt je, podívejte se na Kateřinu, prostě zasedla a jde, prostě dá si to, fakt se dokáže zgumovat prostě na trenažéru, tak jako... Holky, který prostě najíždějí v teple. No tak tohle je ten rozdíl, který z vás dělá olympijský vítěz z normálních sportovců. No, mě prostě fascinuje, že i jak říká Kateřina, že je o víkendu na běžkách, tak prostě na to sedne. Neuvěřitelné. Tak stále koukám zhruba 200 sledujících na YouTube kanále. Díky za rejs, dámy a pánové, tady píše Sakul, kdy uděláme DH závody.
No, to jsme se možná měli zeptat tady v lidí z Rouvy, jestli neplánují třeba předělat vibrátor, víš, do těch trenažerů, že by tam byly i vibrace. A... Tak oni některý trenažery na tomhle základu fungují, že třeba kočičí hlavy a takový, ale jestli můžu laicky do toho prohovořit, ono je těžký přenést ten výkon, nebo ona ta aplikace funguje na základě nějakých dat a ono je těžký přenést ten výkon v těch drncavých pasážích tak reálně, jako je to třeba tady v tom. Ale existují už dneska nahrané trasy, kdy jedete single tracky, třeba Kolo pro život Plzeň, kdy se jedou single tracky, ale opravdu, když to potom projíždíte, tak je vidět, že jedete neúplně reálnou rychlostí, který byste tam jeli, anebo kdybyste tam jeli tahle rychle, tak prostě skončíte někde v křoví. Jo. Takže v tom si myslím, že je ten problém, proč asi nebudou DH závody. No a tady už máme oficiální výsledkovou listinu, kterou si můžete na svých monitorech za chviličku prohlédnout, na chviličku prohlédnout. Samozřejmě na stránkách kolopro.cz a samozřejmě na stránkách Rouvy budou veškeré výsledkové listiny všech. Můžete se tam pak dohledat nebo můžete poslat odkaz přátelům, aby se podívali, jak vám to dneska letělo. Samozřejmě pak samozřejmě zveřejníme i výsledkovou listinu té ženské kategorie. Teď ještě v rychlosti pohled k Jižkům domů. Pěkně se vyjíždí, už paráda. A nebo teď jede Jirka už v Soně trošičku to rozjíždí. On už to vlastně teď není, když už je v cíli, tak už jí vlastně nepomůže, že jo? Já se tady podívám tady k Jirkovi do počítadla, takže ty výsledky. Daniel Turek, vítěz dnešního závodu, jeho čas 41.44, Ondra Cink 41.52, Jan Schneeberger na místě třetím 42.59, Jiří Petr 43.04, Michal Níč na pátém místě 43.13, Jakub Mokrý 43.21 na osmém místě, ne na šestém, na sedmém místě František Doležal, Míra Skála na místě osmém, Kani Nissen, to je z Holandska závodník, ten je na devátém místě, Jakub Růžička desátý, polský závodník Matyuš Sala na jedenáctém, Pavel Franc 12. a tak dále, a tak dále. No, 800 závodníků na Šumavě. Je dobrý, že nejenom, že je to prostě mezinárodní závod, virtuální, a prosadili se tam i ty závodníci ze zahraničí, což určitě přispěje i k popularitě. Jak Kola pro život, nemyslím si, že někdo z Indonésie teda pojede na Šumavu si zajet Kolo pro život, nicméně ví o tom. A já třeba, když používám tu aplikaci nebo jedu na tom trénink, tak pak vám vyleze ta mapa, tak si aspoň podíváte, kde jste byli, aspoň virtuálně. A třeba je to nějaká motivace k tomu tam jet, když jsou to třeba ty alpský průsmyky a tak dále. Já jsem moc rád, že tady koukám teď do té diskuze, že nám třeba píše Radek Patrák. Radek Patrák, pořadatel závodu, který bude v roce 2022 mistrovstvím Evropy v maratonu, tak evidentně se také přišel inspirovat do virtuálního světa. Každopádně, dámy a pánové, dnešní závod ještě bude dlouho, dlouho dojíždět, protože těch 800 závodnic a závodníků se nám prostě do cíle dostane. KPŽ Šumavský MTB maraton Škoda Auto tedy pomaloučku, ale jistě můžeme považovat za dojetý. Jak jsem říkal, ještě nám budou dlouho dojíždět, ale na co se můžeme těšit, to je exibiční event ve Ski a Bike Centrum Radotín 23. února 2021. Tak to bude taková třešínka na dort. No, na to se těším samozřejmě, na spolupráci další a na tenhle krásný závod za, doufám, přítomnosti diváků. No, doufejme, že už budeme moci pozvat i vás, kteří máte rádi cyklistiku a kteří na Kolo pro život jezdíte, fandit anebo i závodit, že se přijdete podívat do Radotína, kde budeme vlastně tuto virtuální sezónu zavírat. Jinak samozřejmě sledujte naše sociální sítě, sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na Facebooku, samozřejmě sledujte stránky Rouvy, sledujte stránky kolopro.cz, kde pro vás budeme mít nejaktuálnější informace o chystaném ročníku seriálu Kolo pro život. No a Jiří, je něco, co,
co jsme zapomněli zmínit dneska v rámci závodu? No, já si jenom přeju, aby jsme rychle přeskočili z virtuální reality do té skutečné, ale přesto se těším a těší mě, že to má takovýhle pokrok a progres a že jsme za ten rok, jak se to dostalo prostě vysoko a do téhle relace, že to je opravdu podobné s reálným závodem a těším se i na ten reálný závod samozřejmě. To já samozřejmě taky, ale každopádně velký díky Rouvi za to a díky, velké díky Klubu pro život, že nám zprostředkovávají tyto virtuální závody. Dámy a pánové, tolik asi pro dnešek ze studia Rouvi v Praze. Každopádně díky, že jste byli s námi. Věřím, že se vám dnešní stream líbil, že jste si dnešní závody užili. A věřím, že se uvidíme na dalším virtuálním závodě, jak jsme říkali, na té exhibici v Radotíně. No a pak samozřejmě na prvních závodech seriálu Kolo pro život. Tak se mějte krásně, dávejte na sebe pozor. Jiří, moc děkuji za dnešní spolumoderování, za odborný vhled do problematiky. A těším se i s tebou na viděnou. Bylo mi ctí. Naschledanou. Naschledanou. Ahoj. Čau.